Ahoj, děti. Už jste napsali Ježíškovi dopis? Už jste mu napsali, jak se vám daří? Jaké máte přání? Napsali jste mu něco o sobě? Jestliže ano, tak je to moc dobře. A jestli jste to ještě nestihli, tak to vůbec nevadí. Protože máte ještě trochu času do Vánoc. Tak mu můžete napsat nebo namalovat. A pošlete ten svůj dopis na adresu Kanovnická 12, České Budějovice. Rodiče vám s tím jistě pomůžou. A děti, tam na té adrese, tam já pracuji. To je adresa pastoračního střediska Biskupství Česko-Budějovické. A my, představte si, to k Ježíškovi máme blízko, protože pro něj pracujeme. Proto, aby se mnoho lidí o Ježíškovi dozvědělo. Protože spousta lidí slaví Vánoce a úplně zapomněli, že je slaví proto, že se právě Ježíš narodil. Ale děti, jak to vlastně s jeho narozením bylo? Minule jsme si povídali, jaké to bylo v Nazaretu. Jak archanděl Gabriel přišel k paní Marii a řekl jí, že se z Ducha Svatého jí narodí Ježíš, Syn Boží. A také jsme si řekli, že anděl přišel i za Josefem a také mu řekl, že má o Ježíše a o Panu Marii se starat. Sice to změnilo úplně jejich plány, ale Marie řekla ano a Josef ten svůj úkol splnil. Opravdu se o Panu Marii staral. Ale jak to bylo dál, děti? Dál to bylo tak, že Josef s Marií putovali do Betléma. Putovali děti do Betléma proto, protože císař Augustus vyhlásil sčítání lidu. To se týkalo mužů děti. Muži museli přijít do místa, odkud pocházeli. A protože Josef pocházel z Betléma, tak tam museli z Nazareta doputovat s Marií. Možná mohl Marii nechat doma v Nazaretu. Ale protože slíbil, že se o ní bude starat a protože brzy se měl Ježíš narodit, tak ji prostě nemohl opustit. A tak Maria šla s ním. A byla to asi namáhavá cesta. Proto sebou pravděpodobně měli takovéhleho oslíka, aby nesl jejich náklad, nebo aby si na něm pana Maria mohla aspoň na chviličku svést, když jí bolely nohy. A když přišli do toho Betléma děti, tak představte si, už nikde nebylo místo. Lidé je nechtěli k sobě pustit. Možná nám to teď připadá velmi sobecké, že nikdo nechtěl Marii a Josefa přijmout. Ale Marie měla před porodem a lidé v té době byli velmi chudí a neměli tolik místa, jako máme dneska my. Většinou měli jednu místnost, kterou večer uklidili, na zem dali rohože a na těch se spalo. A také tam měli svá zvířata. Takže vzít tam ženu, která každou chvilku měla porodit, asi nebylo vůbec jednoduché. A tak je odkazovali na hostinec. Jenomže ten byl drahý, děti. A my víme, že Marie i Josef byli chudí a asi neměli ty prostředky, aby se ho mohli zaplatit. Ale ten hostinec už stejně byl plný. A venku se Ježíš přece nemohl narodit, protože v noci je tam velká zima. Kdo by zahřál to malé miminko? A tak ten hostinský jim dal takový chlívek, stáj, kam se dávali zvířata, ale kde také občas přespávali pastýři. Ten chlívek, možná kus jeskyně to byl, tak ten byl teďkon prázdný a tak tam Marie s Josefem přišli. Možná tam vzali sebou toho oslíka. A také máme někdy v Betlému malého volka,
protože lidé si představovali, že když je někde stáj, tak tam musí být zvířata. Ale v Bibli to takhle nenajdeme. Ale lidé si to takhle představovali. Ale zkrátka děti, byly tam jenom jesličky, kam se dávala vlastně potrava pro zvířata a nic jiného tam nebylo. A tam se děti, představte, Ježíšek narodil. Marie musela být velmi, velmi statečná. Bylo to malinké miminko. A to miminko Marie položila do jesliček. Tady to vidíme, děti. Takže se nám tady vlastně trošku složil takový malý Betlém. Víte, děti, kdo vlastně ten Betlém jako první složil? Nebo kdo ho vlastně udělal? Byl to František z Assisi, františkán, který založil právě františkánský řád. A tomu bylo líto, že lidé slaví Vánoce ne kvůli narození Ježíška, ale kvůli tomu, aby měli třeba krásnou atmosféru, aby se měli dobře. A zapomínají, že je to především kvůli tomu, že Boží syn, Bůh, přišel na zem. A tak ten svatý František vytvořil jako první Betlém. Greču, to je v Itálii, v jednom lese postavil jesličky. Sehnal si někde oslíka, možná tu kravičku. Sehnal maminku, která zrovna měla malé děťátko. Sehnal také nějakého muže, který hrál Josefa. A pozval lidi z okolí, aby se do toho lesa přišli podívat. A představte si, že je tam čekal opravdu Betlém. A protože františkáni byli misionářský řád a potom šli do celého světa, tak došli i k nám. A proto i u nás si stavíme Betlémy. Nejenom v kostele, ale také doma. A máme tam vždycky v Betlému jesličky, máme tam malého Ježíška, máme tam Josefa, máme tam Ježíškovu maminku Marii. A také tam někdy míváme pastýře. Ale děti, kde se ti pastýři vlastně u Ježíška vzali? Vždyť jsme si říkali, že v té stáji, v té jeskyni, v tom chlévě, pastýři nebyli. To bylo, děti, tak, že anděl opět přišel. Přišel za těmi pastýři kolem Betléma, kteří se tam starali o stáda oveček. A ten anděl těm pastýřům řekl, spěchejte do Betléma, protože tam se vám narodil spasitel světa. A oni opravdu šli? Ti pastýři, děti, patřili k těm úplně nejchudším lidem. K těm, kteří neměli žádný majetek, neměli půdu, starali se jenom o stáda ovcí. A ti měli to právo, že mohli vidět toho Ježíška jako prvního. Takže Ježíš se nenarodil pro bohaté lidi, pro lidi, kteří měli tenkrát moc, nebo kteří měli nějaké významné postavení v té společnosti. Depak, on se narodil pro nás, pro všechny, i pro ty nejchudší. A oni neměli, co by Ježíškovi dali. A tak mu přišli zaspívat, nebo mu dát třeba mlíko, nebo vánočku. To všechno míváme v Betlémech, že? Takže pastýři přišli za Ježíškem a poklonili se mu. Chtěli se na něj podívat, protože i jich to byl král. Byl to král, i když malé děťátko, král všech lidí. Děti i náš. I my máme Ježíška, který se narodil pro nás. Nejenom pro ty lidi, kteří žili před těmi 2000 lety, ale pro nás, pro všechny. Takže já bych si moc přála, kdybyste se na nějaký Betlém během těch Vánoc šli podívat. Pěkně se ho prohlédli. Aby ty Vánoce nebyly jenom o dárcích,
pod stromečkem, ale aby to bylo o radosti z Ježíše. Abyste tomu Ježíškovi také něco pěkného zaspívali, třeba nějakou koledu, jako to udělali ti pastýři. Přeju vám moc krásné Vánoce. Prožijte je v krásné atmosféře, radosti, pohody, se svými blízkými a nezapomeňte se podívat na nějaký betlém. Tak ahoj, děti.